Zdarec, Mike, počkat, hold on, dneska dostávám, uh, objednávám route XDM100, ok, nice, nice, dobrá práce, dobrá práce, takhle z u nás začínají streamy, dámy a pánové, záznam do toho na YouTube A my si dneska ukážeme, proč chtít na takovýhle světlo voštinu, což znamená, že budeme zkoušet budeme instalovat, jenomže na takovýhle světlo se standardně voština sehnat nedá. Takže co s tím můžu nebo nemůžu udělat? De facto s tím můžu udělat absolutně cokoliv, protože zlatý, český, šikovný ručičky. První si ukážeme, jak to vypadá s voštinou a bez voštiny. OK? Já tady natáhnu nějaký pořádný světlo, pořádnou barvu. Tohle zadní světlo, který by mě de facto nemělo správně ovlivňovat, mě ovlivňuje hrozně moc. Jsem z půlky nasvícený. Já jsem si vyrobil dvě voštiny. První, zcela bez pojmu o tom, co dělám. Absolutně bez pojmu o tom, co dělám. Druhou, už s pojmem, co dělám, a už s nějakým plánem. A taky to vypadá Hergot jinak. Taky to vypadá úplně, ale úplně jinak. A my si půjdeme nasadit jednu, a pak druhou. Takže teď se schválně dívejte, jak moc mě rysuje ta červená zezadu a jak moc za chvilku přestane. Bum! 90% světla nemíří na mě, ale míří jenom dozadu. To je to, co dělá voština. Teď, když to úplně na 100% nahulím, nemá to na mě žádný vliv. Ale absolutně žádný. Zdarec všichni, co jste v četu, čau, čau, čau. A pořád jsem schopný si ty barvy udělat úplně fantasticky, jaký chci, s tím, že ten dopad na moji tvář je absolutně mizivý. Což znamená minimální devastace scény, ale. Nebo tak vlastně. Velká úprava scény, ale minimální devastace vnímání světla pro kameru. Obrovsky díky za. To předpokládám je. Subscribe. Díky moc. Obrovsky cením. Neskutečně cením. Děkuji ještě jednou. A teďka sem foukneme druhou voštinu. Je to handmade, protože normálně to prostě nesuženu. Teď to má další velkou výhodu. Světlo otud světlo neovlivňuje nic jiného než scénu, kterou tady mám nasvícenou. To znamená, že ať udělám cokoliv, pojďme se přehodit v nastavení světla, ať udělám absolutně cokoliv, tak to neovlivní tuhle kameru. Žádným způsobem. Nebo takhle, ne žádným, ale minimálním. Tady to nevypadá jako přesvícená scéna tady mám narvanýho světla jako ďábel. A to je účel voštiny. Je absolutně fantastická věc, protože voština mi směřuje světlo přesně tam, kam já chci. A dívám se, že se mi nasadil kousíček na křivo, takže ji půjdu srovnat. Nice. Takhle si to úplně krásně vidět takhle je to nádherně vidět, jak se jednotlivé části směřují a neodráží se nikam do boku, nejdou nikam, kde člověk vůbec nechce. Což je prostě perfektní. Jo? A já v rámci téhleté scény teďka můžu dělat obrovský, ale obrovský divy. S tím, že nebudu ovlivňovat tam tu kameru. Z toho mám velikánskou radost. Co z toho plyne? Jestliže něco nejde sehnat, nebojte se si to zkusit vyrobit. Tyhle ty voštiny tahle i tam ta, obě dvě jsou chvilková piplačka s papendeklem. Normálně jsem rozřezal krabici, pak jsem vzal klasickou dvoustovku křidový papír a z toho udělal ty voštiny. Každý trošičku jinak, toto je lepší, toto je souměrnější, je mně to příjemnější a i to mnohem líp směřuje to světlo. Jsem z toho obrovsky nadšený a de facto teď už si můžu hrát mnohem víc se světlama, s tím, že mě to nebude dělat vůbec žádný rodeo právě tady odtud. To znamená, že tam hodím tohle, já neblikám. Bliká pozadí, bliká všechno, ale já blikám, dobře, trošičku blikám, ale blikám minimálně. Kdybych teď tu voštinu sundal, pojďme to zkusit, tak to je prostě úplně něco jiného to je strašný skok, to je, jo, najednou prostě blikám komplet celý, včetně nosu, normálně hůř jak Rudolf od Santy. Tak, a je to v cajku. OK, to je všechno. Teď kom tady v četu pořešíme uh, nějaký pokec k tomu. Směřování světla, změkčení světla jsou dvě obrovsky důležité věci ve studiu. Jo, pokud budu mít tvrdý světlo, což já tady jako úplně teďka nemám, tak hold bohužel nemůžu chtít tvořit něco, pojďme to dát takhle. Super, tohle mě je obrovský příjemný. Jo, a i když si malinko to světlo zesílím, trošku si ho natáhnu nahoru, můžu tvořit krásný, kontrastní, zajímavě nasvícený scény s tím, že nemám plochý obličej. Málo kdo ze streamerů je fashion modelka, aby si hrdin, <coughs> <herdín>, ok, sedl, <coughs> sorry, proti ring lightu, za A to takhle rozmrkával a za B měl tvář plochou, jak jak přejetou žehličkou, ok. A další věc, samozřejmě, to se potom k tomu pojí, hrdin, <coughs> sorry, že to říkám, ten green screen a to vyfiltrování toho green screenu je prostě trága. OK, ale to, by si, to bychom si mohli nechat na jiný video. Teď aktuálně máme práci se světlem, která nám umožní udělat hodně zajímavý, řekl bych, skoro cinematický svícení a pak přijde na řadu samozřejmě postprodukce, protože já natáčím do Cinetounu a streamu v Sinetonu, takže jakákoliv postprodukce potom v hodně, v hodně rozmanitějších barvách umožňuje mi to udělat mnohem propracovanější postprodukci. OK? train vláček nám právě ujel, to je absolutně v pohodě, já jsem se tomu nevěnoval. Zdarec, hajím dalé, čau, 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 zdarec všichni. That's all. Pro tohle video absolutně všechno. Vy se ptejte, pokud vás něco zajímá, mm, udělat, udělat video, jak jsem to, jak jsem mm, tu voštinu vytvořil, hle, nařezat, normálně <laughs> jako kartonovou krabici, udělat si pásek, který mi to světlo obejme a pak do toho vlepit prostě přepášky. A nakonec vezmu černý spray css, a udělám to černý. Proč? Protože když to nechám bílý nebo to nalaku na stříbrno nebo s tím udělám cokoliv jiného, tak mě to bude odrážet světlo a ta voština absolutně totálně ztratí svůj účel. Odebírat, lajkovat, sdílet, budu za to obrovský moc rád, přijít za náma live na stream, čeknout mi kofi a tak dále. Mějte se fajn, uživejte si život a buďte v pohodě. Zatím, ciao!